Dobrý den, ahoj, přátelé. Mám trošku rýmičku, takže odpočívám. A abych se úplně neflákal, tak dělám věci na počítači, mimo jiný, tak jsem se dokopal k tomu, abych konečně vypsal dlouho poptávaný kurz nožový, výroby nože. Vy jste se na to několikrát dotazovali, aniž byste vlastně věděli, že já k nožům mám poměrně blízký vztah. Od 5 let nože sbírám a už někdy na základce tak jsem dělal nějaké první pokusy o výrobu. Takže myslím si, že je záhodno teda udělat na to i nějaký kurz. Záleží, nevím, kdy na tohle video koukáte. Já mám těch kurzů na výrobu nože několik možná v hlavě trošku. Řekl bych, že jsou takový 3 úrovně, jak se to dá udělat. Nejnižší ta úroveň, že vlastně koupíme hotovou čepel, uděláme k tomu rukojeť. Druhý level bych řekl, že vezmeme nějaký placatý železo, nějaký plocháč a z toho vybrousíme čepel a doděláme k tomu rukojeť. A třetí level je teda nějaký kovaná čepel. Na to teda zatím, nebo vybavení, dejme tomu, na to bych měl, ale nemám na to nějaký nehořlavý prostory momentálně. Ale je možný, že až budete koukat na tohle video třeba 2 roky po zveřejnění, ne rok po zveřejnění, že už se ta situace posune. Takže každopádně koukněte na aktuální nabídku na stránky www.venda.org a tam se dočtete, jaká je momentálně situace. Budu se na vás těšit na třeba i jiných kurzech než nožokurzech, ale prostě na svých kurzech. Naschledanou a čus.